Ahoj, vítejte v dalším videu Udělej si sám. Dneska tady mám takovouhle letní pecku a věřím, že budete chtít taky vyzkoušet udělat si z obyčejných nudných bílých tenisek tyhle ty pestré. Potřebujete bílé tenisky, ideálně bavlněné, potom tyhle ty fashion spreje, je to značka Marabu, jsou to prostě spreje na oblečení, lepící pásku, aby jsme zalepili určitá místa, a nůžky. Ještě tady mám papír, starý kalendář, abych prostě chránila ten stůl. Tak, protože ta barva vlastně se z těch kroužků v pohodě potom smije, tak ty nepotřebuju zakrývat. U té gumy si nejsem teda jistá a pro jistotu určitě zakryju lepící páskou. Tak, první bota už je polepená. Celé jsem to udělala takhle podél, pořádně jsem to připevnila. Pro jistotu jsem dala i trošku dolů, ať je to prostě co nejvíc chráněné. Tady vepředu je samozřejmě potřeba tím, jak je to zaoblené, co nejvíc to tam ochránit, přilepit pořádně. Tady, kde je ta černá linie, tam to nevadí, protože je to takový přechod, že i kdyby tam trošku se stříklo víc než má, tak to nebude vidět. Tak, tady je druhá bodka. No já teda ji taky polepím, abych ji chránila, především tu gumu. Tak přesně k té hraně to polepím. Tak, bodky jsou ochráněné, polepené, tak můžeme začít. Já vám možná doporučuji ideálně to dělat venku nebo někde na balkoně. Já tady teda chráním se tím papírem, tak. Mám tady tři barvy, žlutou, růžovou, modrou. A já chci začít tou nejsvětlejší, takže žlutá, potom to bude pomaličku do růžové a vzadu bude modrá. Ona ta růžová bude jakoby se měnit ve fialovou a potom modrou. Tak nejdřív to dobře zatřepeme, ten sprej, a vyzkoušíme ho na tom papíru. Uděláme takový test, jestli to funguje. Jo, takže v pohodě funguje. Tak můžeme začít. Nesmíme jít úplně příliš blízko k té tenisce. Určitý odstup je potřeba. Není tady napsáno, jak daleko, ale já bych řekla zhruba těch 15-20 cm. Zhruba tak. Ty bodky dám radši od sebe, abych je nepostříkala tam, kde nechci. Tak. Tak, tady už začnu s tou růžovou. Tam přes tu žlutou trošku stříknu, aby tam udělal se krásně ten přechod do oranžové. Já jsem fanoušek pestrých barev, takže tohle je prostě něco pro mě. Já úplně to zbožňuju na léto. Nic se nestane, když stříknete i trošku dovnitř. Ono to nebarví potom, takže... A teď přijde modrá, zase zatřepu. Otestuju. Funguje, jdeme na to. Tak a zase trošku přes tu růžovou stříknu, aby vznikla fialová, ten přechod krásně. Tak tohle nechám strašně dobře zatuhnout. Potom, až to bude samozřejmě zatuhlé, suché, tak to můžu potom sundat. Blbý na tom je, že nemůžu ty bodky dát do trouby usušit, protože ta guma by se prostě roztekla. Já to teda potom zkusím žehličkou, bude to asi trošku komplikované, jasně, že to je nevýhoda, protože není to jako tričko, když žehlíte, že? Tak, teď jsem u druhé bodky. Praktické na těch barvách je to, že to prostě nastříkáte a hotovo.
Nemusíte dělat žádné přípravy, žádné prostě další techniky s tím, Bůh ví co. Jsem s tím strašně spokojená s těma sprejema, protože opravdu nastříkáte a hotovo. Můžete dostat i jiné barvy, ale myslím, že tyhle tři bohatě stačí, protože tam vznikají ty přechody. Teď vezmeme tu vatičku mokrou a hezky očistíme ty kroužky. To jde úplně super. Prostě vlhká vatička a očistit. Vypadá super. Teď je ještě potřeba sundat ty lepící pásky. Tady vlastně ta barva nezatuhla, takže já to nejdřív omeju. Až potom to budu sundávat. Tak teď opatrně teda sundáme. Já bych řekla, že to je teda hodně napevno, takže si myslím, že to tam splnilo ten účel, který mělo. Tak, tady nám to trošinku přeteklo. A myslím, že nebude problém to umýt. Tak, přesně. To je úplně v pohodě sundat. Tak, já myslím, že ty tenisky vypadají fakt super. Vypadají dobře. 2 hodiny teď musí tuhnout. Schnout. A potom zkusím žehličkou teda přežehlit. Ještě tam takhle vecpu noviny. Ta barva už je skoro suchá. Už nebarví. A já zkusím teda teďkom přežehlit, jasně se musí dávat pozor strašně moc tady na to lepidlo, na tu gumu. Tak žehlička je předehřátá. A taky se musí dávat pozor na prsty, to je jasné. Takže úplně opatrně to takhle přežehlím. Tak, všude jsem to přijela žehličkou, opatrně tady s těma kroužkama, to se samozřejmě zahřívá fakt hodně. Ale myslím, že to funguje úplně dobře, látka vůbec nebarví. Je to teda už pěkně horké. Všude jsem to přejížděla asi 3 minuty. No, do deště bych vám ty tenisky teda určitě nedoporučila, ale myslím, že na léto, teď když bude hezky teplo, tak to bude super. Tak, ještě potřebujeme tkaničky. Já jsem se rozhodla pro fialovou, myslím, že to pasuje krásně tady k tomu. Bude to takové kontrastní s tou tmavou, i když myslím, že bílé by byly taky super. No, můžete mi napsat do komentářů, které byste zvolili vy, jestli ročit tmavší nebo bílé, a já myslím, že si je potom možná vyměním a později si tam dám zase bílé. Tak, a dokonce jsem to tady udělala ve 2 variantách, jestli uděláme takovéhle cikcak, anebo tyhle ty rovné. To mi můžete taky napsat, co se vám líbí víc. Vždycky mám hroznou radost, když mi napíšete do komentářů, nebo když mi dáte palec nahoru. Mrkněte na další videa, co jsem dělala. Dejte mi palec nahoru, pokud se vám líbí. A já se budu moc těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj!